Dalším hostem je Petr Švancara. Petře, ty si vyhlašoval zpěváka roku a to byl Niko Santos. Ano, byl to Niko Santos a gratuluju mu samozřejmě, i když trošku mě jako rozhodil, protože nedojel. Já jsem dojel a on nedojel. Tak mi taky taky takový zvláštní, že ten, co předává cenu, dojede a ten, co to vlastně získal, plus prémie jeho, že jo, já bez cestáku a bez ničeho a on prostě nedojede, no. je to prostě těžký svět, je to smutný, ale Pojďme k tobě. Ty jsi se po ukončení fotbalové kariéry vydal na dráhu moderátora, teď působíš tady na Evropě dvě u nás. Um, jak jsi zatím spokojen tady se zázemím, s kolegy, s cateringem, se vším? Je to pro mě takový zvláštní, že mi někdo říká na Evropě dvě kolegové, jo, což si myslím, že si ještě nezasloužím, protože zatím uh, jsou takový jenom jako štěkač, uh, já tomu říkám sám, na tom uh, večer na maximum, ale vedou mě dva bombardáci, Ondra s Petrem, děkuju za to, děkuju Evropě dvě, Evropě dvě za to, že tady můžu působit. Uh, zvykám si na tohle, protože ano, jsem z toho fotbalového prostředí. 20 let děláš něco, co je vlastně řízený, jasně daný, kdy máš co a jak kdy máš dovolenou, kdy máš Vánoce, kdy máš prostě. Tě hory, kdy máš, můžeš kamkoliv odjet. A tohle po té kariéře je trošku něco zvláštního, protože se proploutám tím světem bez školy, protože samozřejmě tím, že člověk nemá maturitu, není úplně uh, jazykem znalej, tak si to místečko na tom světě hledá, a ne každý je fotbalový trenér nebo manažer. Takže já jsem se v některých svým, mám výhodu v tom, že mám uh, jako neskutečně štěstí na lidi. A zároveň jsem se v některých částech svého života teď našel, takže Evropa 2 je jedno z věcí, která mě samozřejmě strašně baví a načuchávám vlastně ten svět toho rádia. Takže když jsi říkal, že zatím tady máš nějaký štěky, znamená to, že do budoucna pomýšlíš na nějaký vlastní drive, případně na nějakou vlastní show? Uh, já nerad něco plánuju, zatím sbírám zkušenosti, poslouchám některé legendy už dneska, samozřejmě v rádích, mám asi vybraných třeba uh, několik uh, jakoby rádí, který rád poslouchám a samozřejmě uh, Evropa 2 je mezi něma a říkám si, jestli je to třeba jedna z věcí, kterou by člověk uh, mohl dělat, ale musíš to umět, tak jako všechno, jsou nějaké zkušenosti, Nepřemý, nepřemýšlím o tom, jsem rád, že zatím jsem jenom součástí a že lidi mě zatím poslouchají. Kdyby mě neposlouchali, jak mi to řekni, a já dupali. Jo, já dupali a nemusím ani zabouchávat dveře, jenom zhasnu a půjdu pryč, jo? Poslední otázka, protože Evropa 2 je rádio pro mladé a hraje prostě moderní muziku, tak na jakém posledním koncertě jsi ty byl? Já, ať to málo kdo třeba ví, tak já jsem dokonce i promotér některých hmm. festivalů a měl jsem to štěstí, že jsem minulém roce dělal třeba festival Miraj, takže jsem to měl vod uh, tak nějak jako Miraj hraje pro Vyškov, se to jmenovalo, ale letos dělám Krištof hraje pro Vyškov, takže jsou takový jakoby ty české kapely, které mám strašně rád, takže objíždím ty nejrůznější hrady, majá, lesy a tady ty akce, takže já jsem opravdu milovník těl a všem přeji, třeba se to daří, protože nás baví. A poslední koncert, který jsem byl, a, uh, nebo začnu jinak. První koncert, na který letos jdu, je Leoš Mareš, sedím v přední řadě, koupím si v Brně nejlepší koži, které tam je největší a je z Kapuco a budu si to užívat. Takže první koncert, který letos uvidím, je Leoš Mareš. Těším se na to. Skvělý, to byl Petr Švancara. Děkujem. Ahoj.